vůbec nic vzniklo, když jsme ještě hráli se Slyšíme, ryby. Okay, můžu být nevím. Vznikla se Slyšíme, ryby, když jsme ještě všichni chodili na církev Gimple až na výjimky. Tento text se všichni učili na spaměť a každý správný student církevního gymnázia dostal z tohoto textu pětku na latině, takže jsme se rozhodli Slyšíme, ryby, že podpoříme pana profesora Bedejšího, pana profesora Korpu v tom, že složíme tento hit a všichni naši fanoušci tento hit budou umět na spaměť a dostanou 20 bodů z 20. Vyzván Beruším, aby odplul hledat novou vlast. Bouřky byl poslán katrické královně Didoně, kterou žádal o pomoc. Ta jej líně přijala a žádala jej, aby vyprávěl, o svých osudech. I'm a superstar.